I když se letošní 26. ročník Valašského záření uskuteční až za 5 měsíců, jeho pořadatelé mají o jeho konkrétní podobě už jasno. V pátek 6. září se Vsetínským představí hned několik osobností a legend české hudební scény. Pátek zahajujeme v podstatě koncertem ve velkém sále, kde vystoupí Pavel Šporcel s romskou kapelou Gypsy Way. To bude také jediný placený koncert celého Valašského záření. Potom budeme pokračovat na Svárově koncertem skupiny Vesna a koncertem Jaroslava Uhlíře. Sobota pak bude lákat na vystoupení Báry Polákové a později také na retrokoncert Dalibora Jandy, který největší popularity dosáhl v 80. letech 20. století, když se v letech 1986 až 1988 stal zlatým slavíkem třikrát v řadě. Samozřejmostí bude v sobotu i tajný koncert, který letos jsme připravili pro hudební fajnšmekry. Nedělní program bude věnovaný čemu? V neděli vystoupí opět orchestr, jak bývá zvykem, ale to bych ještě ponechala trošku stranou, to zatím domlouváme, takže není ještě vše uzavřeno. A to se změnilo. Aktuálně už i nedělní koncert zná jména svých hvězd. Těmi budou 8. září na Valašském záření Big Band Felixe Slováčka a zpěvák Ondřej Provazník.